Pavle, další zařízení, bez kterého už si většina z nás ani nedovede představit možná svůj život, je mobilní telefon. Takže to je něco, co nosíme pořád při sobě a kolikrát možná v tom mobilním telefonu máme i osobnější nebo důležitější data než v počítači. Takže co můžu udělat pro vyšší zabezpečení mobilního telefonu? Tak určitě je důležité, jaký mobilní telefon máš. Trochu jinak je to s Androidy, trochu jinak je to s jablečnými telefony. Takže pokud máte telefon od Apple, tak ta bezpečnost je na trochu vyšší úrovni už od základu. Například uživatelé Apple musí mít vždy zámek obrazovky. Jo? Bez toho to používat nejde. A vy si jenom vyberete, jestli chcete používat to Touch ID, Face ID nebo nějaký PIN, případně heslo. Pokud máte Android, tak tohle to jde vypnout. Takže uživatelé Androidu a bohužel se s tím setkávám hlavně u starších ročníků, tohle to vypínají, nebo se tam nastavují takovéto gesto, což zase není moc dobré. Oproti tomu zase třeba uživatelé jablečného systému, tak iPhony jsou v základu už šifrované a nemají možnost si tam předávat vlastní SD kartu. Takže pokud ten telefon ztratíte a někdo by se chtěl dostat do té datové paměti, tak ty data tam jsou v základu šifrovaná. Oproti tomu Androidy v základu šifrované obvykle nebývají, ono se vás to teda při té instalaci ptá, ale ze zkušenosti vím, že mnoho uživatelů se toho bojí, takže na to neklikají, šifrování nezapínají a pokud náhodou ano, tak zase nešifrují pak už dodatečně tu SD kartu, co se do toho přidají. A proč to není vhodné? Ty jsi říkal, že to gesto je nevhodný způsob, tak v čem to spočívá? Jaké jsou důvody? No, ono to gesto je velmi jednoduché uhádnout a na internetu najdete spoustu různých obrázků, nejčastěji používaných gest, protože lidi to většinou dělají pravou rukou a to gesto chtějí mít pohodlné, takže máte nějakých třeba 8 gest, která používá většina populace a máte velkou šanci, že ho odemknete. A druhá rovina je taková, že vlastně na tom mobilu je taková ta oleofobní vrstva a když ten mobil nakloníte proti světlu, tak vidíte vlastně poslední gesto, které na tom někdo dělal. Takže pokud to někdo třeba odemkl a odešel potom třeba na toaletu nebo něco podobného, nechal ten telefon ležet v restauraci, tak vy se podíváte a máte vlastně dva způsoby, ze zhora dolů nebo zleva doprava, jak tu gesto projet. Takže na dva pokusy ten telefon jste schopni odemknout, což není vůbec jako bezpečné. Takže když mám nějaký telefon, který je opravdu nějaký základní, levný, není tam žádný to Face ID, není tam třeba ani čtečka otisku prstu, tak asi bych měl zvolit tedy nějaký ten PIN. A teď prosím tě, stačí ten čtyřmístný, nebo bys to doporučil radši nějak víc? Já bych to doporučil víc. Ten čtyřmístný PIN je poměrně krátký, má 10 000 kombinací, takže kdyby to ty útočníci zkoušeli, tak během několika desítek minut až několika hodin je možné to prolomit. Takže nějaké to zařízení to bude zkoušet prolamovat ty kódy. A i když budete dělat takové ty pauzy, že zadáte 4 piny, dáte si prostě 20 nebo 30 vteřin pauzu, budete zkoušet dál, tak to do 9 hodin vyzkoušíte všechny ty kombinace, což není moc. Takže řekněme, že za půl dne jste schopni ten telefon odemknout. Navíc, co mám zkušenost, tak mnoho uživatelů se tam dá stejný PIN, jako mají k debetní kartě. Což není dobré, pokud se třeba budeme bavit o tom, že máte někoho, třeba manžela, manželku, se kterým máte sdílený rodinný účet, máte třeba sdílenou kartu, používáte třeba z nějakého důvodu stejný PIN, tak ten člověk by se vám mohl dostat za určitých okolností do telefonu, protože bude vědět, že používáte stejný PIN jako k té kartě. Proto je lepší dávat šestimístné kódy, tam už to samozřejmě trvá násobně déle, to prolamování, a také si nezvolíte tak jednoduchý kód, který používáte k něčemu jinému. Další věc, která si myslím, že je na těch mobilech úplně taková samozřejmá a uživatelsky docela přívětivá, je aktualizace. Určitě by se měly aktualizovat aplikace a měl by se aktualizovat i ten operační systém. Setkáváš se s tím, že třeba někdo nechce aktualizovat aplikace na mobilním telefonu nebo ten operační systém? Setkávám se s tím, bohužel poměrně často. Hlavně u Androidu. Oni totiž u Androidu dělali často velké změny v tom uživatelském rozhraní, takže Android ve verzi 4 vypadal úplně jak než ve verzi 5, 7 vypadala zase jinak a 9 zase vypadá o něco jinak a 12 teďka taky. A řekněme, že ty konzervativnější uživatelé ty změny špatně nesou a jen když se změní ikony, změní se jim pořadí, změní se jim názvy aplikací a podobně, tak oni jsou z toho špatní a je to pro ně velký problém. Takže ty uživatelé se snaží zůstat na staré verzi toho operačního systému, hlavně proto, aby se nemusel měnit ten jejich návyk, který se vytvořili. Ale už se nedívají na tu stránku té bezpečnosti, kde vlastně tím, že máte zastaralý operační systém, tak ten obsahuje nějaké chyby, nějaké možnosti jako exploitace a někdo ten váš telefon je schopný díky tomu nabourat.
Takže je dobré používat nebo vybrat si nějakého výrobce, který se o to stará a udržuje nějak kontinuálně nějaký jednotný grafický design nebo nějaké jednotné uživatelské rozhraní, které se nebude moc měnit. Já už jsem o tom mluvil na začátku, že v tom mobilu často máme velice osobní citlivé údaje. Hodně lidí tam má třeba uložené i nějaké platební karty, jsou tam uloženy třeba různé fotografie a přístup třeba do internetového bankovnictví a tak dále. Takže určitě je velký hazard tohleto všechno provozovat na mobilu, který už není takzvaně podporovaný. Co to znamená, že není podporovaný? Jak bys to jednoduše vysvětlil? No, oni, a zase bohužel jsou na tom trošku hustý uživatelé Androidu, ono to možná vypadá, že proti němu jak zbrojím, ale nejsem proti tomu nějak zaujatý, ale bohužel ten Android vyrábí hodně výrobců, nebo ten telefon s Androidem vyrábí hodně výrobců, každý si ten svůj systém nějak customizuje, upravuje si ho, aby nějak vypadal, a pak i ten výrobce jako takový se vám musí starat o ty aktualizace. A bohužel nedochází k tomu, že by ty aktualizace vydával nějak pravidelně, takže je velká šance, že vy si koupíte telefon třeba za 10 000, dostanete na to 1-2 updaty a pak už ne. Protože on ten výrobce, pro něj je těžké starat se o 30 různých modelových řad a samozřejmě on i potřebuje, aby se si koupili nový telefon. Takže určitě v tom je taková nějaká jako možnost toho, že ten výrobce si řekne, hele, tyhle si telefony jsou 3 roky staré, my potřebujeme, aby si uživatel koupil nový telefon, takže už nebudeme vydávat další aktualizace toho systému pro ty stará zařízení. Jo, oproti tomu uživatelé Apple mají třeba, řekněme, 5 i více letou ten životní cyklus, po kterou dobu je ten systém podporovaný. To znamená, že pravidelně dostává všechny nové aktualizace. Takže když bych to shrnul, tak u Apple to vlastně nemusíš řešit moc. Tam, když si koupíš nové zařízení, tak víš, že ta podpora tam bude. Ale u těch ostatních výrobců je dobré se o tohle zajímat. A možná třeba z mého pohledu je to daleko důležitější parametr, než třeba jaký má ten mobil foťák. Prostě zajímat se o to, jak dlouho ten výrobce bude podporovat ten mobilní telefon, protože už si říkal, stojí to třeba 10 000, je to hodně peněz a je dobré si tedy za ty peníze koupit něco, co vím, že bude podporováno třeba několik let z hlediska těch bezpečnostních aktualizací. Pokud byste chtěli nějaká čísla, tak je to například tak, že když Apple vydá aktualizaci operačního systému, tak do půl roku jí má více než 85% uživatelů. Jo? A ten zbytek už jsou ty extra stará zařízení, ke kterým se nedostane. U Androidu, když vydá výrobce nebo když vydá Google aktualizaci, tak než to ty výrobci přeberou, tak to nějakou dobu trvá. A po půl roce má tu nejnovější verzi systému 2 až 4% uživatelů, což je hrozně málo, 4% v tom lepším případě proti těm 85%. A ten půl rok je docela dost dlouhá doba, jo? Ale ty výrobci na to reagují mnohem pomaleji. A museli by se si kupovat od Google přímo ten telefon Pixel, který je dostává vlastně hned, a je to podobné jako od toho Apple. Taková možná kontroverzní věc, ale ty jsi otec dvou kluků, půjčuješ svůj mobilní telefon dětem? Nikdy. Nebo nemohu říct nikdy, sem tam se to stalo, ale je to velmi výjimečné. Asi každý, kdo něco takového udělal, pak má spoustu více méně vtipných historek s tím, že mu volal šéf a dítě to típlo, protože hrálo Minecraft a ta notifikace ho otravovala a tak dál. Pak se to museli v práci vysvětlovat, pro šéfovi típáte hovory, když jste na home office a něco podobného. Takže není to dobré, to dítě tam může napáchat omylem nějakou škodu, nebo jí může napáchat i cíleně, když si bude chtít koupit nějakou aplikaci, nebo půjde na nějaké stránky, nebo bude si chtít stáhnout nějakou hru z neznámých zdrojů nebo něco podobného. Takže určitě je dobré, aby to dítě mělo vlastní zařízení a navíc, aby vy jako rodič jste používal nějakou funkci třeba rodičovské kontroly, kterým to zařízení svého dítěte hlídáte a kontrolujete. Jak se díváš na antivirové programy pro mobily? Je to na mobilu potřeba nebo to nemá smysl? Je to na mobilu potřeba. Já jsem kdysi pracoval pro antivirovou firmu a vždycky, když jsem říkal, že do mobilu je dobré dát se antivirák, tak mi říkali, že jsem prodavač horké vody a že se si ty viry píšeme sami a všichni tyhle ty věci asi jste někdy slyšeli. Samozřejmě to není pravda. Pro ten mobilní operační systém, konkrétně pro ty Androidy, tak vlastně Android je nejrozšířenější mobilní operační systém, používá ho přes 70% uživatelů jako celkově mobilních zařízení a samozřejmě je na to psaný malware, takže na mobil můžete najít ransomware, který vám zašifruje zařízení a požaduje pak nějaké výkupné za to odemčení těch dat. Máte na to normálně spyware, který vlastně zase vám sleduje kameru, sleduje vás GPS-kou, to už pak může přijít do takzvaného stalkerwareu, kdy vám někdo, kdo vás chce stalkovat, kdyby se do tebe někdo bláznivě zamiloval, tak tě nainstaluje do telefonu nějakou apku a
bude sledovat GPS, kam chodíš, s kým si píšeš, všechny stisky kláves, dá se do toho dát keylogger, téměř jako cokoliv. Takže ten malware pro mobily je téměř totožný, nebo má podobné funkce jako malware pro počítače. Jeho hodně a součástí většiny těch kreklých aplikací, které si můžete stáhnout z těch neoficiálních zdrojů, je nějaký malware. No a samozřejmě v tom mobilu, jak se říkal, je spousta citlivých dat. Máte tam nejenom to bankovnictví, na to lidi naštěstí slyší, ale máte tam třeba i dvoufaktorové ověření, máte tam správce hesel, máte tam fotografie, máte tam hesla k Wi-Finám, máte tam často naskenované nějaké osobní dokumenty a tak dál. Samozřejmě ten malware vám může krást fotky a posílat je těm útočníkům, může si přeposílat zprávy a tak. Takže v každém případě je důležité ten mobil chránit. Není to opravdu o tom. A navíc, ještě teda řeknu to podstatné, ty antivirové programy pro mobily jsou v té základní verzi obvykle zdarma. Takže není to o tom, že byste museli investovat jako nějakou velkou částku, byť i pro ty mobily jsou to jako jednotky 100 korun, v nižších řádech 100 korun, ale ta základní verze je zadarmo, která vám ten malware je schopná detekovat. Navíc to ani nežere baterku, protože to neběží jako na počítači neustále v pozadí, ale se to hlídá jenom určitá akce, když se něco stahuje nebo instaluje. Takže co jsme měli změřeno, tak denní dopad toho antiviru na ten řekněme, provoz té baterie je kolem 2%, což není nic velkého. No a ještě jsem také zaznamenal obavy s tím, že už jsme se bavili, že jsou v tom mobilu často třeba ty platební karty uložené, anebo když teda ho chceš zabezpečit nějakým tím otiskem prstů, anebo skenem obličeje, takže se to někam posílá do cloudu. Je to takový častý uživatelský omyl. Ono to má svou logiku, já to chápu, jak to ten uživatel myslí a často se mě na to lidé ptají. Vlastně, když já teďka si budu přistupovat třeba do banky a chce to po mně oskenovat obličej, tak, nebo otisk prstů, to je častější, takže přiložíte prst a ty lidi si myslí, že ten otisk prstů se posílá do té banky, letí tím zlým nebezpečným internetem až do té banky, kde se jako ověří, že otisk je pravý. Tak to ale není. Ono to funguje poměrně jako jednoduše, ta logika je taková, že vy máte v telefonu speciální čip, který se tady o to stará a ta aplikace té mobilní banky se zeptá toho vašeho telefonu. Teďka prosím tě ověř toho uživatele, zeptej se ho, jestli to je on. Jo. A ten uživatel použije něco, buď ten Face ID, Touch ID, nebo nějaké heslo, nebo cokoliv. A tu informaci o tom, že se úspěšně ověřil ten uživatel, dostal ten speciální čip, takový ten security čip, a ten té apce řekne, uživatel je ověřen. A ta aplikace to bere jako bernou minci, řekne, hele, v pohodě, uživatel se ověřil, tím pádem je to bezpečné, přihlašujeme. Mm-hmm. Jo? Takže ten údaj, ten biometrický údaj zůstává vlastně ve vašem telefonu, neputuje nikam internetem. Internetem berou informace, uživatel se úspěšně ověřil. Pavle, já ti děkuju za cenné rady a věřím, že teď už si všichni ty svoje mobily budeme víc hlídat.